V úterý 25. dubna se od 17 hodin konal v Sokolovském divadle slavnostní večer spojený s vyhlášením ankety Osobnost města za rok 2016. Podobně jako v loňském roce byl celý program věnovaný především trojici vybraných kandidátů, kteří ocenění získali. Z došlých více než 30 nominací vybírala rada města. V programu se v úvodu představila kapela Bokomara se zpěvačkou Naďou Urbánkovou. Během večera se promítaly medailonky vyrobené naší televizí, které krátce představily každou z osobností. Poté již moderátorka večera Daniela Rybářová představila první držitele ocenění. Tím byl ředitel základní školy Švabenského Ivo Záleský, dlouholetý pedagog, místopředseda Krajské rady Asociace školních sportovních klubů České republiky Karlovarského kraje a předseda okresní rady ASSK Sokolov, který byl v březnu letošního roku oceněný plaketou Jana Amose Komenského. Letos v červnu odchází do vytouženého důchodu, ale práci s mládeží se hodlá věnovat i nadále. Popravdě já jsem si o vás řekla. Já jsem si strašně přála být tou, která vám popřeje. Nesmírně si vás vážím, za mnoho vám děkuji a já si vám nebudu mluvit, protože bych opravdu jsem teď dojatá a jediný, co teda doufala jsem, že ještě se mnou ten rok vydržíte, to se nepovedlo, ale opravdu jsme vám všichni za mnoho vděční. Děkuji pěkně. Děkuji všem, kteří mě podpořili. Jsem opravdu potěšen, že jsem se dostal mezi tak významné lidi, kteří v Sokolově něco znamenali. Děkuji. Jako druhá si pro ocenění a zápis do pamětní knihy města došla Ludmila Nováková. Ta již téměř 40 let aktivně a dobrovolně cvičí děti a seniory. Od roku 1992 je předsedkyní regionálního centra Sport pro všechny a před 4 lety se stala zároveň předsedkyní Karlovarské krajské asociace se stejným názvem. Má obecně velkou zásluhu na tom, že se do cvičení zapojuje široká veřejnost. Dvakrát týdně také předcvičuje ženám a seniorkám na takzvaném zdravotně kondičním cvičení. S oblibou říká, že ty své ženské musí pořádně rozhýbat, aby stárly pomaleji. Než jsem sem vstoupil, tak mi dcera paní Novákové říkala, že její maminka je opravdu bytostně přesvědčená o tom, že spousta lidí by si toto ocenění zasloužila více, že ona nedělá nic mimořádného. Nutno říct, že když rada vybírá z těch několika desítek návrhů, bere v potaz různá hlediska, ať je to zviditelnění města, jeho propagace, tak ale i také to, že dokážeme ocenit takové ty více nenápadné lidi, ale kteří celý život dělají něco pro ostatní. A paní Nováková určitě patří mezi ně a toto ocenění si v plné míře zaslouží. Takže já děkuji za celou radu a za všechny občany města. Já jsem vlastně o všechno řekla v tom medailonku, takže už nemám, co bych dál říkala k tomu. Jenom můžu poděkovat, že jsem byla vybrána radou tady pro to ocenění. Třetího oceněného Jaroslava Makrota přijela podpořit řada rodinných příslušníků. Dlouholetý občan Sokolova, člen Československého svazu bojovníků za svobodu, který se ve městě usadil v 50. letech minulého století, si vysloužil velký potlesk obecenstva. Během druhé světové války působil v oblastním odboji, zažil holokaust i takzvaný pochod smrti. Po tomto složitém období patřil mezi první poválečné obyvatele města a aktivně se zapojil do budování Sokolova, mimo jiné i na společenské úrovni. Jeho největší přínos vnímají především příznivci kultury. Pan Makrot významně přispěl k rozkvětu loutkové scény v Sokolově. Současně jako režisér a dramaturg dlouhá léta působil v ochotnickém souboru v Hornickém domě, nyní Městském domě kultury. Psal uznávané divadelní recenze, vyhledávané eseje a dodnes pořádá debaty s historickou tématikou. Spoluzakladatel Sokolovské tzv. Rady starších loni oslavil 90. narozeniny a i přes svůj úctyhodný věk je iniciátorem nápadů a myšlenek podporujících společenský život Sokolova. Já bych mu chtěl osobně moc poděkovat za všechno, že díky němu a díky lidem, jako je on, je město Sokolov krásnější a příjemnější pro život. A chtěl bych mu poděkovat i za to, že sedm let už se můžu učit právě od tohoto velkého divadelníka, pedagoga, a to na našich pravidelných schůzkách, které se také promítly na plátně za námi. A pevně věřím, že ty naše schůzky a naše společná setkání budou ještě několik krásných, dlouhých let pokračovat. Je mi velkou ctí, že právě já mohu předávat toto ocenění. Já děkuju Sokolovu, děkuju sokolovským občanům,
za to, že berou v úvahu, že jsou to taky takový lidé jako já, a teda nejenom já, seniori, prosím vás, když nám pomáháte, nepovažujte to za nic špatného. Já si nechám klidně od kde koho pomoct, abych se dostal přes nějakou křižovatku nebo schodníku na cestu a tak dále. Věřte tomu, to, co je pro vás úplnou hračkou a poskakujete si, tak pro nás je to dost a dost svízelný někdy. Moc vám všem děkuju, sokolovákům i těm, kteří se kolem toho tolik a tolik nasnažejí, aby se nám tady v Sokolově líbilo, ať je Sokolov. Zasloužilému Dojenovi kultury ve městě aplaudovalo zcela zaplněné divadlo. Došlo na závěrečné focení všech oceněných a blok písní Nadi Urbánkové. Důstojnou oslavu osobností města zakončilo neformální setkání v prostorách Městského domu kultury prozvané spojené s lákavým rautem. Medailonky jednotlivých držitelů cen najdete na stránkách www.regionzapad.cz.